Zdravím všechny příznivce chili. Dneska jsme tady na Novodvorský a přišli jsme se podívat na nově otevřený basement od Zeda. My s ním máme velmi úzkou spolupráci a tak jsme sem přišli dneska otestovat jeho ďábelskou kuchyni. Tak pojďte za mnou. Čus Zede. Nazdar. Čau. Tak co, jak se vede? Ale vede se dobře. A ty jsi přišel zkontrolovat náboje, jaký máme, Je to tak, je to tak. Ty vole. Co tady máte za pivko na čepu? Dobrý. Dobrý? Studený. Jo, tak nám Chlazený. nabídneš nám nějaký slabší. Ale protože mým chlebodárcem je Budvar, tak tady mám Budvar, ale mám tady i Brewdog. Pak tady mám ještě občas nějaký speciál na jednou čepu a točím i koly. Koly. Čepuju, protože točím si tramvaje. Je to tak, je to tak. A čepuju i koly, protože tam mám taky dobré vztahy. Načepoval bys nám teda jednoho nějakého slabšího kouska, třeba desítečku. A já vám mezi tím představím tady ten náš společný projekt, což je tady dvě chili omáčky, první z nich hodný papája, výborná do burgerů, anebo jako marináda. Skládá se primárně z papáji, potom je tam karibský rum, curry, jablečný ocet, třtinový cukr a troška koření. Výborná, jak jsem řekl, burgery, nebo třeba naše bírka. A pak tady máme hubopál, což je vlastně fermentovaná omáčka louisianského stylu, která je dělaná z papričky seml pod brain strain, což někteří z vás vědí, je paprika kolem 1,5 milionu SHU, takže ten hubopál to už skutečně trhá hubu, bych to tak řekl. Stačí pár kapiček do celého jídla. Tak tady máš oplatku a kdyby si chtěl, tak si můžeme sem dovedla. Jo, dobrý, tak jdeme, hele, jdeme. Tak počkej, tak já si jenom taky jednu od cesty. Dej si. Místečko je to tady moc pěkný, hezky barevný, hraje to tady všema barvama. Tak. Máš to tady moc pěkný, člověče. Tak to víš, ty leta dřiny praxe a odříkání. Dlouhý život v jiném světě. Hele, tak na zdravíčko. Na tvoje hlavně. To budeme potřebovat. Tak. No ale já se to. Národní pivovar, no, tak musíme trošku být vlastenci. Ty jediný národní pivovar, ty vole. A bude dlouho. Na co ty jede? Jak se vede teda? Hele, tak jako, když to řeknu blbě, tak zlatý časy, kdy to stálo za hovno. No, tak my jsme všichni zaregistrovali, že tam bylo nějaký zdravotní problém. No, tak jako, konečně jsem oficiálně praštěnej. Jo. Jo, vždycky se lidi říkali, ty vole, je nějaký divnej, ty vole. Nejsi nebo není praštěnej, no a jsem. Teď to máš na papíře, jo? Teďka to mám na papíře, že jsem regulární magor. Jo. No, tak prostor si otevřel novej, takže je to vlastně takový. Hele, je to takový jako... Restart. Takový restart a je to vlastně, pro mě je to takový jako srdeční záležitost, protože je to pro mě návrat do Zborovský na Smíchově. Tam si začínal, jo? To byla druhá restaurace, já jsem začal na Břevnově. Ale bez Zborovský to bylo jako to bylo nejvíc. A pak jsem teda jako, tam to bylo super, lidi stáli venku frontu, aby se tam dostali na pořádný burger. A pak jsem udělal hroznou blbost. Založil jsem Burgerfest. A tím, jak jsem udělal Burgerfest, tak jsem vlastně všechny naučili se dělat burgery. Vznikla ti konkurence. A vznikla mi konkurence, ale zase je to dobrý v tom, že jednou za rok všechny zkasíruju za desátky. Že to má jako své výhody. Jasně. Tak jako Basement je všeobecně všema vnímaný jako legendární značka, všichni se tě spojou právě s ním, anebo právě s Burgerfestem, jak jsi říkal. Takže já si myslím, že ty tady máš svoje jméno vydobitý na tom trhu a že jen tak to jako neskončí tahle ta věc a myslím si, že to bude pokračovat dál. No, bude to pokračovat dál, já mám spoustu nových nápadů, nebo nápady mám pořád. Díky tomu, že jsem vlastně udělal ten Burgerfest, což ví hrozně málo lidí, že kdo stojí za tím. Oni se vždycky řeknou Basement, jo? Ale ono jako to není jenom Basement, jo? Protože Basement sám nepořádá vůbec nic. No ale taky by lidi měli vlastně vědět, předpokládám, že to budou se na to koukat, doufám, Určitě. že Burgerfest má
doživotní zápis v knize rekordů český. Jo, tam byl nějaký ten největší burger. Největší burger, který měl 98 kg. A 24 nebo kolik, 25 čísel vysoký. A nevím kolik, metr dlouhý v povodě. Ale hlavně... Kolik to jedlo lidí, prosím tě, tohle ten burger? Ale já nevím. Prostě lidi se tam to koukali, dělali na tom kluci z Holandska, ze Švédska, nějaký Němci tam byli i. A co bylo jako unikátní, tak aby jsme to jako naporcovali, tak kluci, s kterými taky spolupracují, který mi dělají nože a tak přinesli katanu. A krájelo se to katanou, že to bylo jako super. Jo? Prostě burger krájet katanou, tyba, to jako chceš. To je dobrý, to je dobrý. No a co na tom jako ještě jako je zajímavý, a to mě jako potěšilo, a myslím, že to bylo i ty ostatní burgárny, tak nejenom tomu, že vlastně díky Burgerfestu se rozmohla ta burgerová kultura tady, ale díky Burgerfestu se rozrostla i rodina těch lidí, kteří mají ocenění za to, že spolupracovali na největším burgeru v České republice. Tam bylo kolik restaurací na tom dělalo? Ale tam asi 40. 40 restaurací. Jo, protože já jsem byl to 10. ročník, a já jsem furt přemýšlel o tom, co jako jim dát. Jestli udělat nějaký dort. A pak jsem říkal, sedu na to, žádný dort. Prostě se udělal velký burger. A tak jsem se dohodl se všema vlastně z těch restaurací, že dá, já nevím, jeden dá 2 kila, jeden dá 3 kila, jeden dá kilo. Prostě každý dal něco. Takže to byla taková jako srdcovka, rodina. Taky prostě, protože Burgerfest je velká rodina. Ty to znáš, ty jsi tam byl párkrát. Tam měli tu Měl se tam i stánek a tak. Je to tak. Takže prostě jako za mě super. No hele, tak my jsme tady dneska jsme tady tak trošku kuličili, tak mě zajímá, jaký je tvůj vztah, prosím tě. Ale no, jenom se bavím o čili, ty vole, a už mi tady, už se mi potě oči. Jo, no. My když jsme jako k natáčení přišli. Ale, protože ty víš, že prostě ještě, když jsem byl mým praštěný než teď, takže jsem chtěl něco zajímavého vymyslet. A tenhle ten hubopal, to je opravdu jako řacha. Když sem někdo přijde vždycky a říká, máte něco ostrýho? A já říkám, mám nože ostrý, a nebo nějakou čilovou mášku, co dělám s klukama, spálí to. No tak to já bych zkusil. Říkám, tak tady máte a na vlastní riziko. Aha. Jo, se tam nakydá, pak je vodosený, to bylo úplně hrozně. Já pak musím na záchodě vyměnit furt doplňovat papíry, protože se furt otírají. Takže tady to je super. No a tady ta papájová, Horny papája, my jsme taková jako speciální restaurace, my máme takové jako prasárny. Takže prostě Horny papája jako, to je taková dívčí záležitost. Rozumím. No je taková jemně pálivá, tam habanero, není to úplně takový masakr. Akorát prostě jako si to, víš co, ty kluci si to nesmí dávat na prsty a potom hrábě. To je jako nesmysl. To by asi, když je to Horný papája, tak jako by to asi ty děvčata nerozchodí. Možná ten název to k tomu jako evokuje, ale takhle to nefunguje. Já jsem se takhle jako, jsme se pustili s přítelkyní a já jsem měl nějakou papričku a ona říká, druhý den až, ty vole, co pusa? A já říkám, jo, dobrý, protože já jsem měl taky ještě na puse něco takového, takový jako hegeš. A pak mi říká, no, mě tak jako něco pálilo, víš? A říkám, to asi bude ono. A tak dezinfekce dobrá, no. Dezinfekce dobrá. No, ale v každém případě jsem hrozně rád, že jsi tady, protože vlastně díky tomu, že jsem se přestěhoval sem, do menšího, abych měl klid, i když vlastně díky tomu, že jsem pořadatelem největšího festivalu zaměřeného na jednu potravinu, tak ten klid moc nemám a že dělám ještě pro Rock for People a pro další a další cateringové služby, tak jsem si říkal, že když jsme tady na té, když někdo řekne, to vystřihneš, jo, prostě tě. Když se někde řekne Bráník jako vesnice, tak jako modří už vědí, co to je, ale mě tak jako napadlo, že když máme jako ten hubopal, takže bychom mohli udělat něco jako brajnický nářez. Dát mu nějakýho brášku, jo? Dát mu nějakýho brášku, brajnický nářez, jo? Ne, že prostě jako přijdeš, dáš si desekat tlačenky a ne, prostě úplně jinak. Prostě aby to bylo fakt jako
Ještě pálivější než je hubopál, jo? No já si myslím, jako, že tak jako, aby to mělo delší nástup. Jo, Aby si řekli, že jako, hele, tyvo, to je dobrý, to moc nepálí, a tak za minutku dostal dardu, tyvo, upadla mu huba. To bych chtělo, to bych chtělo z morugy udělat něco. No něco takového, jako děláte ten váš juice. Dračí krev, jo. Dračí krev. No, to je tak, no. Něco takového. To je asi náš největší bestseller, to teďka letosní Vánoce, to byl masakr, co to lidi objednávali. No, tak jako já se tomu určitě nebráním, další jako spolupráce. No, určitě, hele, já teďka jdu v březnu k očnímu, protože vlastně po té nehodě, co jsem měl, tak mám takový trošku problém se zrakem, ale myslím, že když to vymyslíme a naliju se to do očí, takže by to jako mohlo fungovat jako lék. No to se zeptej Radima, no, ten tyhle ty věci dělá rád, no, ten si kape do očí, kapsající nový kapky a podobně, takže... Mě to vždycky připomene takovou tu komedii bláznivou, tyba, jak se to jmenovalo, jsem se nespomenu. No prostě, nespomenu se, jak se ta komedie jmenovala, ale vím, že tam byl DJ Bulva. Klub sráčů, přesně, klub sráčů, ještě že tady mám. Klub sráčů a DJ Bulva a ten si vyplachoval oko vodkou. Jo, víme, že to jde. Takže to je jako super dezinfekce. Tak ale já ti to klidně možná bych jako udělal, jako, aby to mělo jako větší hrdlo, abys to jako to oko strčil celý. Rozumím. No já ti to připravím a pak tě se natočíme klidně. Je problém. No. Takže si myslíš, že spolupráce mezi náma funguje dobře, jo? Určitě spolupráce a taky vím, že jako vlastně jsme si padli do voka, když si vymyslel Chucka Norrise a ty jsi ho tady jako jeden z mála zpracoval. Jo, to byla ta výzva. To byla to velká výzva. To máme dokonce taky natočení někde, Někde to je. A pak jsem to dal, Chucka Norrise dal, ještě tady byl z Anglie, má YouTubeový kanál Clifton Chili. Aha. Byl tady. Vím, o koho jde. A ten si ho dal taky. Ještě tady je potom James z Chili SOS. Jasně. Tak si ho dávali. James ten to nedal teda, ten to jako vzdal. A Clifton, když jsem se pak koukal na to video, tak Clifton prostě jako to sousto takhle v té tlamě a takhle jsem mu klepal ruka, ty vole, a říkám, co chce udělat, nebo co, ty vole, prostě je úplně vyřízený. Ale jak to slyším, úplně se mi zbíhají sliny, myslím, že to budu muset opakovat někdy. No a hlavně, lidi se ptají, proč Chuck Norris, protože já mám takový debilní názvy, že jo? No to sorry, jako. Já mám takový jako debilní názvy těch jídel. A mám je foneticky, že jo? Jo, to vím. Já si připadám tak trošku jako takový burgerový fanánek, protože fanánek ten dělá zase texty taky foneticky, třeba když dělal šmouly a tak. A vymyslel jsem Chucka Norrise, protože vlastně Chuck Norris je jediný člověk, který všechno zvládne. A zvládne i ten burger. Je tak vnímaný, no. No a už jsem i psal dokonce nedávno na Instač. Asi si to nepřečet, jo. On je taky jenom starší, tak nevím, jestli umí číst ještě. Tak aby to s ním neseklo tady pač, to by bylo. Čenglicky a tak. Chtěl bych ho pozvat na Burgerfest, jako vlastně všechny ostatní. Že bychom mu dali Chucka Norrise, nebo prostě od něj si pronajmu to jméno jako oficiálně, jasně. jako jsem udělal s Ronem Jeremym. Jo. To jsou ty tvoje legendární... To jsou moje legendární burgery. Ron Jeremy, pornohvězda, která je... Já myslím, že je zavřený teďka za to, že Me Too, že někoho vojel a nezaplatil za to. Tak jako. A ty ještě stále děláš tyhle ty burgery? No, jasně. No, máš je v nabídce, jo, stálý. No. Takže když se někdo přijde, tak dostane ten správný tvar. No, přesně tak. Jo. A je to tak super jako vymyšlený, že vlastně chodí kluci s holkama, že chodí páry, nebo chodí samé holky a tak. A prostě jim to přineseš na ten stůl a oni na to čumějí. A jak to mám jíst? Nevědí, jak začít, co? A jak s tím začít, že jo? A teďka řekneš, no tak ty začneš úplně jako, jak to děláš doma? No, od žalúda. No, tak, anebo pod koulí, vyber si. A teďka víš co, jako to vezme, to potom uvidíte. Jo, a ty jsi zmiňoval ten Burger Fest, jsem slyšel, že budou nějaký novinky letos, tak... Oh no! Bude hodně. Takže to jako jsou posuny úplně do jiných dimenzí už. Když se tady takhle o tom bavíme, tak nechceš na to udělat reklamu? No. Burgerfest?
2024. Tak. A teď mi to vypadlo. 7. Takže doufám, že vás na Burgerstu všechny uvidíme. A zároveň... To je jasný, všichni. Nebude ale když tam... říkám všichni, tak všichni. Nebude tam jenom o burgery, letos tam bude opět soutěž pojídání chili. Zet nás oslovil, jestli bychom nechtěli udělat pořádný souboj mezi zase 10-15 soutěžícíma. A já myslím, že by mohlo být víc a hlavně v každém případě to bude ostrý. S tím počítejte. Palivo máme dostatečný. Bude to fakt jako to bude ostrý, no to už zase brečím ty vole, a to jsem nic nemět, to ještě to. No, super. Hele, ještě když takhle jsme se bavili o tom tvým novém podniku tady, tak proč jsi vlastně skončil na tom svém předcházejícím? Hele, no za první vlastně, jak jsem měl ten úraz, tak moje mozková kapacita jako nezvládala dělat několik věcí najednou. Jako mít velkou restauraci je jedna výzva, energie a takový to je další výzva. A nejhorší výzva v celém vlastně nejenom gastroodvětví, ale vůbec je personál. No a místo, abych se, díky tomu, že jsem vlastně jako byl trefený do palice, tak se mi jako po čase hodně rozsvítilo, jo, když jako mi některý borci psali, já jsem dostal telefon, já nevím, třeba po týdnu, co jsem byl mimoň, a najednou ti přijde taková ta zpráva, Zdenku, já jsem slyšel, co se ti stalo, kdy mi pošleš peníze? Ctrl delete, konec. A prostě to jako nechceš dělat s těmi lidma. No a když slyšíš ty doktory a chodíš na neurologii a psychoušovi a řeknou ti, vy byste se měli jako uklidnit, což jako se snažím, ale jako moc to nejde občas, tak přehodnotíš vlastně celý svůj život, protože vlastně můžeš být rád, že jsi tady, že jsi přežil a tak. A díky tomu jsem si říkal, co budu dělat. Já potřebuji něco dělat, tak si zařídím sám pro sebe malý podnik, abych mohl se věnovat tomu podniku, věnovat se rodině a věnovat se aktivitám s festivalama, co mám. Jo, takže tady na Bráníku, vlastně kousek nad pivovarem Bráník, kousek od Dvorský plazy, jsem otevřel takovou jako malou vesničku střediskovou, nebo burgárnu střediskovou, že, protože Bráník je to středisko tady. A navíc to je ve středisku vlastně. Dřív tady byla sociální služba, takže tady byly sociálky. Jo, takže oni jako občas ty lidi dneska chodí jako sociálky a tak. Takže vlastně jako nic proti ničemu. No a jsem tady na Braníku a teďka jako to pomalu rozjíždíme, máme rozvozy přes rozvozové firmy a hrozně se těším na, až začne být hezky, teplo, protože venku můžeme mít až zhruba prostě lidí posezení. Venku bude výčep, aby se nemuselo jít do hospody. Grilíček venku jsem viděl, že tam taky Grilíček bude udírna, takže to bude jako super. Takže je se na to těšit. Je na co se těšit. Jako jo, já si myslím, že to není to o tom místě, je to o té značce a o té kvalitě. Já si myslím, že burgery děláte stále jako jedni z nejlepších. Jo, ale pořád si zachovám už těch, já nevím, jak to už je to 12 let. Tyjo, už jsem starý, tyjo, to je strašný. No, už těch 12 let si zachovám pořád, jakože dělám všechno na dřevěném uhlí. A vlastně to dělám i na festivalech většinou. A ono to má prostě úplně něco jiného. Když děláš to maso na tom dřevěném uhlí, i to houskou pečeš na tom, tak to má takový jiný šmak, je to takový úplně o něčem jiným. Jo. A předtím, když jsem to tady vlastně jako ne zařizoval, ale jako přebíral, tak tady byl grill elektrický a to prostě jako nechceš. Jo, to jako je takový naosibitý, je takový jako prostě o ničem úplně to. Takže to děláme na dřevěném uhlí, samozřejmě, že jako jsou občas takový malicherní stížnosti, úplně jako nesmyslný, ale s tím se jako člověk jako musí poprat nějak. Jo. A hlavně vlastně díky tomu, že to je malý, tak si tomu tady můžu sešafovat sám. A chodí sem lidi a já se nimi můžu pokecat, jo, že nejsem zalezlý v dílně.
Jo, ale jsem za barem, takže se tady pokecám za lidma, přinesu jim jídlo. No a když jsme u toho jídla teda, mám vás tady. I s tím, co není vidět. S tím panem neznámým. Kamera natáčej. Skáču. Tak co byste si dali? No, burger, ale, že jo? Burger samozřejmě, ale doporuč mi nějaký svý největší topy tady, co máš. No. Tak já bych ti dal čaka, ale to jako nemá cenu, protože ty bys ho sežral a abych to neměl žádnou srandu. Čaka už znám. Za první ho znáš, já bych to neměl žádnou srandu, nebo bych se ti smát, že se trápíš. Tak to vynecháme. Nic horšího tady nemám, třeba jako smradlavý švédský rybičky, který jsem měl na Burgerfestu. Do toho bych asi ani nešel teďka úplně. Jinak mimochodem tam bude asi možná taky challenge. Bude tam, jo? No tak to bude zajímavé. Že prý by se udělalo jako nějaký mistrovství České republiky nebo Evropy, něco takového, nevím. Musím to ještě s tím svým jedlíkem, který byl už 2x nebo 3x na Burgerfestu, doladit detaily. Ale co bych vám nabít? No. Určitě jeden z oblíbených je porňák. Pracovně mu říkáme porňák. Jasně. Jinak se jmenuje Ron de Jeremy. Jasně. Ron de Jeremy, protože to byl rum. Ron de Jeremy. Jasně. Jinak ta hvězda filmu pro dospělí se jmenuje Ron Jeremy. Že někteří znají, starší generace možná. Někteří, kdo honí, tak zná, no. Jo, tak znají. Pak, co jako je naše specialita velká, je JD Honey. To je speciální omáčka. Nemám to patentovaný, každý to může udělat, ale vzhledem k tomu, že to nikomu neřeknu jak, tak to neudělám. Takže JD Honey. No a nebo potom bychom měli švestku. A to se zase vztahuje k burgeru. Já mám všechno, jako se k něčemu vztahuje. Jo, porňák se vztahuje k Ronovi, kde máme mimochodem i povolení používat jeho jméno. Pak Honey byl, protože jsem dělal s Jackem Dennisem, proto JD Honey. A švestka byl vlastně burger, když jsem dělal druhý Burgerfest, pořádal na náměstí, na Míráku, na náměstí Míru. Tak jsem furt nevěděl, jako co budeme vlastně dělat. No tak teďka vlastně jako, abych to jako všem připomněl, jak to vlastně vzniklo, tak to bylo něco jako v Císařův pekař. Hatláma, patláma, až to upatláma. Takže jsme to upatlála a je to jeden z nejlepších jako burger. Takže tady ty 3. Basement burger bych jako doporučil, ale já si myslím, že tady 3 jsou prostě jako největší topka. Jo, no tak mě teda zaujala ten Ron de Jeremy, samozřejmě vím trošku do čeho jdu, že to bude tvarově takový specifický, ale pro tu srandu za to asi stojí. A ještě vám udělám tu švestku. Tu švestku, jasně. No tak jo, tak moc krát děkujem teda. Ale Zede, já ti přeju, ať se ti tady daří. Hlavně, ať to tady prosperuje. Přeju ti hodně silný zdraví, to je taky důležitý. No. Ať se to vydaří, já si myslím, že nás čeká krásný rok, ta spolupráce. No ten bude božitý rok, ale a to, co nemáme, tak si nakradem, takže to je úplně jedno. Tak jo, super. Tak, rád jsem tě viděl, kámo. Taky, měj se, drž se. Měj se, čau. Čau. Jo, a já jdu vlastně klovnit. No a vy se těšte, protože tenhle rok nás čeká opravdu spoustu novinek. Spoustu novinek. Od tady první spolupráce se ZDM, bacha na tu zásuvku. Až vlastně po challenge a další novinky, které se na vás chystají. A few moments later. Sobě sem, takhle. Ukaž toho porňáče, ty vole. No ten je krásnej, ty jo. Já si to dám bez tebe teda. Ukaž to, no. Je to krásný teda. To je opravdu sen z každého muže, to si dá. Tak to já si tady k tomu přidám Sugar Daddy, Horny Papája. Tady trošku ke straně. Jinak se tady normálně rukama, jo, ale že to seš ty, tak můžeš použít příboj. A to je dobrý, já to tady prubnu. Vystoupím ze své komfortní zóny. Tak děkujem. Tak Štěpán. Dobrý. Zetumí, ale. Furt to tam je.